Dovolte, abych vám představil své spolupracovníky. Coyote Kid, Pancho Kid. Nestojím o vaše kidy. Kakaová skvrna velikosti mexického dolaru. Naše drahé společné mateřské znaménko. Horáci! Zagus! Jo! Ten větej volej jsem neměl pít. Neboj se mě, to jsou šaty z oříšku. Jak se ti líbím, tajtrlíku? Mě by zajímalo, jestli... Nehoří, Péťo, jednou provždy nehoří! Ty jo, někdo přejel Harryho Pottera parním válcem. Chčije a chčije. Daleko zanesl věk onen časův vztek. Daleko těho sen umrlý jako stín. Obraz co bílých měst u vody stopeklí. Takt jako zemřelých myšlenka poslední. Tak jako jméno jich pradávných bojů hluk. Hroby, samý hroby, sakra práce. Pozor na Leclerca! Hašek první zázračný zákrok proti Halovi. Jágr, stále Jágr! Gól! Hasta la vista, baby.